vraždy a pokusu o vraždu a ze znásilnění. Teď se čeká na rozhodnutí o vazbě. Podle našich informací měl primář nemocnice na Plzeňsku, tedy v Domažlicích, zabít brutálním způsobem lékařku. Poté odjel za svou známou, kterou znásilnil a pokusil se jí uškrtit. Situaci sleduje a celý tento případ reportérka CNN Prima News Pavlína Polatová. O vazbě na 40-letým mužem by měl soudce okresního soudu Plzeň město rozhodovat už v následujících hodinách. Zatím nám ale ani justiční stráž, ani na krajském státním zastupitelství nechtěli říct, v kolik hodin soudce o té vazbě rozhodovat bude. Nicméně toho 40-letého muže obvinila policie včera hned z několika trestných činů, a to z vraždy, z pokusu o vraždu a o znásilnění. My tady na místě budeme zůstávat a situaci budeme monitorovat i nadále.